Ahoj, lidé dobří. Tak jako vždy, začínáme cibulí. Vykostila jsem si dvě horní kuřecí stehna. Neboli špalíky. Protože je mám radši než prsa. A pokrájím na menší kousky. Ještě tady mám připravenou jednu bramborovou, trochu větší než středně velkou, ale úplně velká taky není. Něco mezi tím. A tu si nakrájím na menší kostičky. Zdá se, že přípravu mám hotovou. Cibulka už je osmahnutá, musela jsem ji vypnout, aby se mě nepřesmažila víc, než já chci. Takže znovu zapínám plotinku. Cibulka už se zbarvuje, začíná hnědnout, tak přidám na plátečky nakrájený česnek. Ten budu smažit jenom krátce,
ten moc nepotřebuje. A přidám to pokrájené kuřecí maso. Tak, posolím opepřím okmínuju a přidám jednu, dvě, tři lžičky gulášového koření. Zaleju trochu vařící vody. Přidám trochu protlaku. Doleju vodou. A chvilku povařím. Maso už je povařené. Přidám ty kostičky brambor. Trochu majoránky. Ano. A uvařím ty brambory do měka. Tak, brambory taky už mají dost. Připravila jsem si trochu mouky ve troše vody. Na zahuštění. Provařím tu mouku a máme hotovo.
naše kuřecí gulášovka. Tady máme porcičku naší gulášovky. Já s rohlíkem, někdo s chlebíkem, někdo jen tak. Ale takhle s tím pečivem je to v pohodě jako hlavní jídlo. Dobrou chuť!